Vítám vás u dnešního tutoriálu. Dneska se podíváme na to, jak jednoduše a efektivně doostřit fotku v programu Adobe Photoshop, aby jsme ji pak mohli krásně ostrou švihnout na sociální sítě v blbým rozlišení. Jdem na to! Takže otevřeme si fotku v Adobe Photoshop a pro její doostření použijeme takzvaný high pass filter, horní propust. Já to používám tak, že doostřuju pomocí horní propusti nebo high pass filtru ve dvou krocích. Takže nejdřív si vytvořím dvě kopie fotky. Tu spodní si můžu pojmenovat třeba silnější doostření a tu horní si můžu pojmenovat třeba detailnější doostření. Tuhle tu vrstvu si nejdřív schovám a kliknu do silnějšího doostření. Použiju filtr, jiný horní propust. Tady dám 30 bodů. Teďka můžete vidět, že nám to vytvořilo takovou šedou, hodně plastickou vrstvu. A dám OK. Tady v této záložce, to je režim prolnutí, tak překliknu na měkké světlo. To znamená, že nám teďka tahle ta vrstva překrývá pozadí pomocí měkkého světla. Je vidět, že ta úprava je hodně výrazná, takže já snížím krytí celé vrstvy třeba jen na 30%, aby nám to jen tak lehce zvýšilo plastičnost. Před a po. Otevřu si teďka detailnější doostření a kliknu zase na filtr, jiný horní propust a tentokrát dám míň, třeba jenom 8 bodů. Takže když se kouknete v té šedé vrstvě, nám to doostřuje takový ty jemnější detaily. A zase přepnu na režim prolnutí měkké světlo. Samozřejmě takhle je to hodně výrazný, takže snížím krytí třeba na 50%. Když si dám obě ty vrstvy do skupiny a podíváme se, jak fotka vypadala předtím a potom, předtím a potom, tak můžete vidět, jak se nám krásně doostřila a na těch Facebookách nebude taková mdlá, bude taková křupavější a ostřejší. Takže to byl dnešní tutoriál, jestli se vám video líbilo, klikněte na odběr, dejte like a já se na vás budu těšit zase příště. Tak čus!